žirafa? Tady. Dvakrát slon? Zde. Dvakrát lev? Já! Tak lva tady máme. 4krát opice? A ještě ptáci. Jsme všichni? Ano, pane. Dobrá, vyplouváme. Kam máme plout? Kterým směrem se máme dát? Uvidíme ještě někdy zemi? Musíme věřit kapitánovi, ten ví, co má dělat. Tak, a už to nejde vzít zpátky. Už je to buď, a nebo. To je teda situace. Do čeho jsem se to namočil? No, namočil. Zatím je to v suchu. Ale jestli to tak bude i na konci,
vám přinese dobré zprávy o blížící se pevnině. Ale ne! Vidíte ten vrah? Že nesi sem velká bouře! Teď ne, teď rozhodně nemůžeme vypustit holubici. Vždyť by ta bouře smetla. Všichni na místa a dobře se držte. I když ještě prší a fouká vítr, bouře je za námi. Pojďme se přepočítat. Už zase, čemu to je? Co pak se někdo může ztratit uprostřed oceánu? Neremcat, přepočítat se. 2x žirafa, Tady. 3x zebra, Zde. 2x lev, 4x opice, Není tu, jedna opice chybí. Aby tak spadla do vody. všechno se musí prohledat. Na světě paluba lodi a někdo na ní chybí. Kolem je pustina voní a sem tam oko rybí. Na světě paluba lodi a někdo
pořádně. Nikde ji nevidím. Opičko. Já myslím, že tamhle. Jo, tamhle. Tamhle v koši. To jsem tak ráda, že jsem zase s vámi. Už si představuji, jaké to bude na zemi. Snad už tam budeme brzy. Nemůžeme se země dočkat. Snad to bude země úrodná a pohostinná. Snad tam všichni nalezneme nový domov. Ale doufám, že cíl se blíží, proto ještě chvíli vydržte. Jsme si zachovali víru a naději v to, že dosáhneme vytouženého cíle. A ten je před námi. Snad se nám tato zem stane domovem. Místem, kde budeme žít, milovat se a vychovávat své děti. Běžte a mějte rádi tuto zem. I sebe navzájem. Thank you.
Nevíte někdo, kde je Jiřinka? Už je 6:30, neměla tady být? Jo. Co bude dělat? Tak začneme bez ní, pojďme se rozespívat. A tak láska. Pojď, Kláry. No dobře, ale tak dáme kapitána, jo? Tak 20. Aspoň 10. Pak nevíš. Tak jo. Tak, nádech. Ale co ty ramena? To by Jiřinka fakt neměla radost. Tak ještě jednou, jo? Nádech. Kapitán, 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 kapitán. A nechceme se rozespívat na něčem jiným, třeba na písničce? Jo. Tak ale Banaha. Tak jo. A Ašo, zahraješ námi? Tak jo. Pozor, důležité hlášení. Hladiny všech toků se nebezpečně zvedají. Opakuji, hladiny všech toků se nebezpečně zvedají. Upozornění všem obyvatelům. Upozornění všem obyvatelům. Připravte se na možnost úplné evakuace. Kvůli povodňové hrozbě budete možná muset opustit své domovy. Opakuji, kvůli povodňové hrozbě budete možná muset opustit své domovy.
přece není možný, aby všechno skončilo pod vodou. To by byla úplná hrůza. Zažil jste to někdo? No, já zatím ani v televizi ne. Já si to ani nechci představovat. Co budeme dělat? No to já jsem teda slyšela, že už se tohleto jednou stalo. No to já teda taky. A bylo to prej dost hustý. Bůh se na lidi hrozně zlobil. Pod vodou skončilo úplně všechno. Úplně všechno? Jo, úplně. Celý svět? No, ale oni se k sobě lidi chovali fakt strašně. Jak jako strašně. Prostě strašně. Podváděli se, kradli si, lhali a tak. No, ale to snad dělají furt, ne? Takže to bylo jako za trest? Jo, asi jo, ale byl dost drsný. A to se nikdo nezachránil. Ale jo, zachránil. A jak? No přece na lodi. Pozor, pozor. Vyhlašujeme stav nejvyšší nouze. Opakuji, vyhlašujeme stav nejvyšší nouze. Povodňová katastrofa je nevyhnutelná. Opakuji, povodňová katastrofa je nevyhnutelná. Zachraň se, kdo můžeš. Opakujeme, zachraň se, kdo můžeš. Tak rychle, pospěšte si, nebo se utopíme. To zvládneme. To dáme, ne? To Dáme!
takový voňavý. A barevný. A čistý. A je tady klid. Slyšíte? A hlavně je tady sucho. My jsme to zvládli. Uvědomujete si to? Že jsme to zvládli? Že jsme se zachránili. Jsme dobrý a já jsem se tak hrozně bála. Já taky. A to já ne. Já jsem prostě věřil, že to bude dobrý. Jasně, věřit se musí. Ale lidi, jsme tady. Chápete to? Jsme tady. Hrát si s větrem ve vlasech. To musí být krásný pocit. A dosáhnout až ke hvězdám. Jenom se jich lehce dotknout. A cítit se volně a svobodně. Hele, holky, mně se někdy zdá, že lítám. No tak to mě teda fakt ne. No, to ti teda závidím. Já jsem nikdy nelítala, ale moc ráda se dívám na nebe a představuju si. A co jako? No, co tam nahoře asi je? Nebo kdo tam je? Napadlo vás třeba někdy, jestli má nebe konec? No, já se taky ráda dívám na nebe, na mraky a představuju si takový pohyblivý obrazy. Hele, lidi, a viděli jste už někdy duhu? No jasně, no jasně. Duha je krásná. A taková naše krásná. Já, když jsem jednou viděla duhu, tak jsem si tak říkala, jestli opravdu není něco, nebo dokonce někdo nad náma, že se vlastně vůbec nemusíme bát. Duha se klene a barvy se míhají, černá
to prostě zvládli. No, to je pravda. Při té velké potopě světa se určitě všichni nezachránili. Snad jenom někdo. Možná ten, kdo si to zasloužil. A můžeš mi prosím tě říct, jak si chceš zasloužit, aby tě nevzala velká voda? No, jestli v tom je nějaká vyšší vůle, tak si to můžeš zasloužit třeba tak, že budeš prostě dobrý člověk. A jak dobrý? No, že nebudeš lhát, krást, podvádět, že budou lidi na sebe jaký? Hodný. Co se o tom vlastně ví? Víte o tom vůbec někdo něco? No, tak, jestli vás to zajímá, tak já vám o tom můžu něco přečíst. Ale před mnoha a mnoha lety na zemi žilo mnoho lidí. Byli to však lidé zlí a špatní a Bůh z toho byl smutný. A tak pravil. Sešlo na svět potopu, aby zemi opět očistil. Na zemi však žil jeden dobrý muž, jmenoval se Noé. Bůh Noému řekl, postav velikánskou loď, větší, než jaká kdy byla postavena, archu. Všichni přátelé se Noému smáli. Proč prosím postavíš tak obrovskou loď? A navíc na suché zemi. Noé však v práci neustal. Když byla loď hotová, Bůh řekl, a nyní vezmi po páru od každého zvířete. A tak Noé učinil. Přestěhoval všechna ta zvířata a nalodil i celou svou rodinu. Bůh za nimi zavřel dveře. A pak začalo pršet. Pršelo a pršelo a hladiny vody prudce stoupaly. Archa se brzy vznášela na vlnách. Všichni uvnitř archy však byli v bezpečí. Když konečně přestalo pršet a voda začala opadat, Noé na dvakrát vypustil holubici, aby nalezla pevninu. Na podruhé se vrátila s lístkem zobáčku a tak Noé poznal, že objevila souš. Archa zakotvila na hoře Ararat a pak z ní vyšel Noé s rodinou a se všemi zvířaty. A Bůh pak vytvořil na obloze duhu. Slíbil, že už zemi nikdy nepostihne potopu. Já vám povídám, že až budou zase nějaký zprávy o potopách. Tak co? Tak to jako pojedeš pomáhat, jo? Nevím, to asi ne, ale budu to vnímat nějak jinak. Nebude mi to prostě jedno. To je fakt. Ale těch potop nějak přibývá, nezdá se vám? Ono toho přibývá. Protože klimatická změna. Kdyby jen klimatická, to je pořád takovej změn. A jestli je to všechno k dobrýmu, to teda fakt nevím. Hele, nestrašte. Vždyť se máme krásně a nic nám nechybí.